Já jsem hrozně rád, že v tomhletom filmu můžu účinkovat. Je to vlastně poprvé, kdy budu hrát ve filmu a musím říct, že to je pro mě nová zkušenost. Nebo tady pochcípáte! Nechte ho jít! Já jsem si říkal, že vlastně Češi, my jsme dobrý v mnoha sportech a že bych byl hrozně rád, když děláme film o českým hrdinovi, o kterým by se ve světě měli lidi dozvědět, takže bylo skvělý tam propašovat nějaký vlastně olympioniky. A proto tam je olympijský vítěz Lukáš Krpálek, David Svoboda, Roman Šebrle, ale pak jsou tam i stříbrný boxer Ruda Kraj, bronzový Marek Švec, Viktor Pešta nebo Petr Wagner. A myslím, že si to bezvadně užili a byli i fajn. Některý z nich tam moc vidět nejsou a jsem zvědavý, jestli je tam najdete, ale byli tam a to mě stačilo.